Perimenopauza a menopauza. Co všechno znamenají pro naši psychiku a jak jimi dobře projít. O tom všem si povídám s psycholožkou a psychoterapeutkou Magdalenou Dostálovou. Dobrý den, Magdaleno. Já vás vítám u nás v podcastu Moje psychologie. Děkuji, že jste přišla. Dobrý den. Dneska máme téma perimenopauza a menopauza. Jsou to pořád taková témata, o kterých se moc nemluví, spíš se dostávají do toho veřejného prostoru. Mění se tohle i nějak ve vaší terapeutické praxi? Přicházejí klientky s tímhletím tématem? Já bych řekla, že se to určitě mění v tom, že jsou klientky více schopné mluvit o tom, že se v období perimenopauzy nebo menopauzy nacházejí. Že vlastně dříve jsem měla spíš dojem, že to nebyly moje klientky, které s tím přicházely, že jsem to byla spíš já, kdo to jako nějak citlivě v nějaký moment třeba otevřel. Ale v současné době vlastně mně přijde, že naštěstí se to stává vlastně tohle téma stále menším tabu, což je hodně moc dobře. Co už klientky teda vědí, jak moc edukované přicházejí, dokážou třeba nějak rozlišit mezi tím, co se jim děje hormonálně, co se jim děje psychicky a na které té rovině to vlastně mají řešit? No, já bych řekla, že klientky přicházejí poměrně edukované, co se týče tělesné schránky. A myslím si, že gynekologové odvádějí, nebo i praktičtí lékaři odvádějí jako dobrý kus práce, co se týče těla. A tam vlastně existují různé jako preparáty, které pacientkám svým nabízejí a učí se s tím nějak pracovat, co komu sedí. A myslím si, že na té úrovni psychiky to je ještě možná trošku neznámá a klientky moc nevědí, jako co čekat. Myslím si, že i lékaři s nimi mluví o tom, že každý to období prožívá nějak jinak. Což je poměrně velká neznámá a nic moc to neřekne té ženě, jak na tom bude právě konkrétně ona po stránce psychiky. Čili já, když vlastně s nimi potom pracuju, tak se zabýváme tou konkrétní ženou, jejím prožíváním a její reaktivitou a tím, jak se to mění v průběhu času a co právě to období menopauzy vlastně dělá s jejím prožíváním nebo s jejími emocemi, s její psychikou obecně. Lze teda nějak obecně říct, co se v tomhle období děje a možná klidně pojďme začít tou perimenopauzou. Úplně obecně bych to asi schopná nebyla říct, protože vlastně lékaři mají pravdu v tom, že každý to prožívá trošičku jinak. Já bych řekla, že se to vlastně odvíjí od toho, jaké máme, jak jsme na tom temperamentově, nebo vůbec jako co se týče takové té životní energie, že to vlastně hraje roli, že žena, která jako je taková jako zásobárna energie, tak je možné, že vlastně v perimenopauze bude prožívat, bude o těch výkyvech vědět, bude vědět o výkyvech nahoru a dolů, bude vědět o tom, že té energie někdy má třeba i trošku víc, ale někdy jí má zase míň a že ona vlastně perimenopauza je takový jako zrychlení předtím, než dojde vlastně k zastavování toho procesu hormonálního vlastně, který má i vliv samozřejmě nevyhnutelně na psychiku. Čili my jako psychologové tohle období pokládáme za poměrně náročné v tom smyslu, že zvláště v posledních desítkách let se v něm ocitá, my tomu říkáme sendvičová situace nebo sendvičová generace, kdy vlastně ženy, dejme tomu v perimenopauze, pečují ještě o malé děti relativně, ale už o stárnoucí rodiče. Čili a do toho vlastně ta jejich energie není nevyčerpatelná a začíná se něco dít s jejich tělem, což je veliká výzva.
a nedej bože, aby se jim do toho ještě rozpadl partnerský vztah. Takže to je opravdu, to může být jako velká výzva, období velké výzvy. To, co říkáte, že se něco děje s jejich tělem, někdy se popisuje to, že se žena začne cítit jako cizinka ve vlastním těle, protože dochází k nějakým změnám, ať už je to například, já nevím, tloustnutí, vypadávání vlasů, je to přesně, najednou je ten menstruační cyklus třeba jiný, je daleko víc unavená. Je tohleto, že vlastně to tělo je najednou jiné a reaguje jinak. Taková jako spíš metafora, anebo se to opravdu nějak klinicky děje? Rozhodně se to děje, akorát, že každá žena má ty symptomy trošičku jiné a některé ženy vlastně popisují, že dojde třeba k zrychlení a zintenzivnění menstruačních cyklů, dojde k tomu vlastně ruku v ruce s tím, jdou nějaké tělesné změny, někdy až do nějakého třeba stavu chudokrevnosti může dojít, která samo o sobě znamená úbytek energie. Do toho se děje něco s naším jako kosterním systémem a metabolismus vlastně vitamínů, hormonů v tom těle funguje vlastně. Toto tělo do nějaké míry se chová jako sebezáchovně, čili to, co vyhodnotí, že není tak moc důležité, tak obětuje, když to řeknu tak jako dramaticky. Takže to, že mi začnou vypadávat vlasy nebo začnu mít někde povislou kůži, to vlastně není něco, co by mě ohrožovalo na životě. Jo, čili to tělo se takhle vlastně velmi chytře se takhle chová. Nicméně ve společnosti, která je zaměřená na to, že máme být mladí a výkonní a fit a svěží, je to samo o sobě už jako a jedince to diskvalifikuje vlastně ve finále, čili s tím se musí nějakým způsobem poprat. Vy říkáte, že ty duševní stavy se hodně liší klientka od klientky, že je to hodně individuální. Může se tady to psychické zdraví i proměňovat tak, že se najednou objeví nějaké jako obtíže nebo dokonce až jako diagnózy, které předtím v tom dosavadním životě nehrály žádnou roli, a nebo je to spíš tak, že se třeba zviditelní něco, co už tam bylo? No a to my ale často nejsme schopní říct, jestli vlastně si ta žena sebou něco nesla latentně a vlastně propuklo to až v menopauze, ale ano, určitě se jako manifestují nějaké obtíže, které vlastně dřív přítomné nebyly. Ženy se vlastně vyrovnávají s tím, že odchází i jejich jakoby reprodukční schopnost, což je v dnešní době, nebo možná i to i historicky, to není otázka dneška, je to vlastně jedna z velkých jako hodnot nebo rolí ženy. A hodně žen se stotožňuje s tím, že jsou matkami a vlastně tím, že vstupují do perimenopauzy, která nevyhnutelně vlastně na ní navazuje menopauza, tak to znamená, že nebudou schopny mít děti. A pro některé ženy to vlastně znamená velký strach z toho, co bude. A pro někoho to znamená poslední možnost mít dítě. A mít to dítě berou jako velký úkol a je velký tlak vlastně sami na sebe vyvíjejí. Čili někdy se ocitají vlastně v takové jako složité situaci, protože v dnešní době vlastně odkládáme mateřství kvůli různým důvodům v čele s kariérou. Takže často se vlastně v období těsně před perimenopauzou ocitáme a v období, kdy máme děti. Což je samo o sobě docela složitý. Takže tam potom může přijít vlastně ještě tato výzva. Vy říkáte, že lékaři to dneska adresují docela dobře. Já bych tomu možná dodala, že dokážou nabídnout různé hormonální léčby a substituce, ale nejsem si tak úplně jistá, jestli dobře adresují to, že spousta věcí se dá ovlivnit výživou, pohybem,
a nějakým jako specifičtějším staráním se o to tělo a třeba i o spánek a tak dále. Setkáváte se třeba s tím, že v tomhletom směru ty ženy tápou, nebo že třeba jim pomáháte s nějakou další edukací? Určitě se zaměřujeme na to, aby žena byla schopná číst svoje potřeby. Někdy je období perimenopauzy a menopauzy poprvé, kdy je žena schopná přistoupit na to, že ona sama má taky nějaké potřeby. Protože vlastně v předchozím období je upozaďovala, protože tam vždycky byly pro ní prioritou potřeby někoho jiného, ať už to byly děti, možná předtím její rodiče, partner, kariéra. Takže tady v tom období se učí někdy opravdu poprvé číst, že ona sama má taky nějaké potřeby a že je fajn ty potřeby naplňovat a vlastně být k sobě laskavá a dodržovat třeba nějaký zdravý režim, umět dobře a dostatečně spát, věnovat se dobře výživě, která pro každého znamená něco trošku jiného, a věnovat se nějaké fyzické aktivitě a být schopná držet partnerský vztah i vlastně s tím, že se proměňuje a nacházet si potom vlastně partnerský vztah se může potom dostat do nové fáze, kdy třeba děti opustí a domov, dospělé děti a vlastně ty partneři najednou zůstanou sami spolu a vztah má jiné nároky. Čili vlastně já jsem takový jako průvodce, který tu ženu provede tímhle obdobím, které vlastně přináší spoustu výzev. Jsou teda v tomhletom období častější úzkosti a deprese? Já bych řekla, že můžou být. Někdy je to takové to jako blues vlastně nad tím, že už je pryč to období jako mládí a toho, kdy jsme jako kvetli a byli schopni se reprodukovat, a ruku v ruce s tím někdy to může být tak, že už jako odcházejí některé postavy jako z té generace rodičů, tím myslím definitivně odcházejí, umírají, takže mě to jako vystavuje vlastně tomu kontaktu s konečností vlastní, že vlastně si uvědomím, že teda další jsem na řadě a ačkoliv teď vlastně to tak nevypadá a musím se k tomu nějak jako postavit a někdy to může být jako aktivizační, může to mít na mě aktivizační vliv a někdy mě to může uvrhnout do nějakého, dejme tomu blues nebo nějaké rozlady. Zároveň ta perimenopauza může trvat až 10 let. Jo, to vlastně nikdy nevíme, jak bude dlouhá. Je tohleto na tom taky ten těžký aspekt, ta nejistota, že vlastně nevím, kdy to skončí, co ještě přijde. Tohle je vždycky složitý faktor, když nevíme, že jak bude něco dlouho trvat, tak je to strašně moc složité, když vlastně máme něco neohraničeného. Ale některým ženám stačí, když ta hranice je daná, takže to bude maximálně 10 let, což myslím si, že tuhle hranici asi nepřekračujeme. A já se potom snažím s nima hodně vlastně s nimi pracovat na tom, že to prožívání je individuální. To, co platí pro jednu ženu, tak vlastně nemusí fungovat pro tu moji konkrétní klientku. A ona sama vlastně tím, že lépe poslouchá sama sebe, tak bude schopná najít ty cesty, jak vlastně projít tady tím obdobím. Takže zase jsme vlastně u toho, že se snažíme o prožívání tady a teď. Jo, takže se nesoustředit na to, co by mě mohlo ještě čekat, ale být nějak v té své přítomnosti a v tom, co mám na talíři teď.
A čas od času si tam klidně vložíme nějakou vsuvku toho, že si řekneme, tak kde se vidíte za 10 let, jak to bude vypadat, jak budete vypadat vy, jak bude vypadat váš partnerský vztah, jak bude vypadat vaše práce, co budete dělat ve volném čase, co bude s vašimi dětmi. A někdy je to taková jako zajímavá fantazie vlastně uchopit, co bude za těch 10 let. Možná tím, že to jako pojmenuju, tak se toho potom přestanu bát, protože to bude stane se to něčím představitelným. My už jsme trochu narazili na to, že je těžké rozlišit, které ty symptomy přicházejí kvůli menopauze a které můžou být nějakým vlastně duševním onemocněním, které s tím nesouvisí. Zároveň si říkám, že ta léčba ale v obou těch případech může být dost jiná. Zatímco v té menopauze nebo perimenopauze to můžu adresovat nějak jako hormonálně, tak pokud je to duševní onemocnění, tak tam jsou ty cesty té léčby zase jako trochu jiné. Jo? Tak si říkám, jestli to teda má nějak význam, zkoušet to rozlišovat a jestli přece jenom jsou nějaká kritéria, které nám mohou dát nějaké vodítko. No, tady bych měla takovou potřebu říct, že vlastně bohužel je to tak, že až na výjimky a je skvělé, že jsou, tak současná medicína je hodně vlastně specializovaná v tom smyslu, že každý ten odborník vidí jenom ten svůj obor. Čili v momentě, když žena s obtížemi přijde k psychiatrovi, tak velmi pravděpodobně odejde s receptem na nějaká antidepresiva. Když přijde ke gynekologovi, tak odejde s receptem na nějaký hormonální preparát. A je škoda, až na výjimky, že vlastně není schopná ta medicína být jako globalizovanější, že není schopná mít ten jako pohled ze shora na to, že je to jeden člověk, který vlastně možná potřebuje kousek od každého, anebo potřebuje možná něco úplně jiného. A to je asi nějaká výzva jako možná pro další generaci lékařů, kteří se s tím asi budou muset naučit, nebo možná, já doufám, že se budou chtít naučit s tím pracovat. Že vlastně toho člověka budou vidět jako celek, že nebudou vidět jenom ten symptom, který zaléčím, ale budou ho vidět jako celek. Jo, čili my psychologové máme tu velikou výhodu, že jsme se svými klienty, pacienty hodinu, někdy 1,5 hodiny. A to je ohromná doba, to není 10 minut. Čili my se dozvíme vlastně obrovské množství informací a s těmi pak můžeme pracovat. Čili určitě dává smysl nějaká mezioborová spolupráce, když by byli lékaři nastavení naslouchat třeba tomu, že co si myslí jejich kolega, tak to je určitě výhoda. A jinak co se týče toho, že vlastně kdy poznám, kdy se třeba jedná už o obraz nějaké klinické deprese, tak myslím si, že takové jednoduché vodítko je, že když ten člověk není schopen vlastně mít radost z věcí, z kterých které mu dříve přinášely radost, necítí se nikdy úplně odpočat a má permanentně pocit, že je ošklivý na sebe i na svoje okolí a vlastně ať udělá, co udělá, tak nikdy to není dobře, tak takové jako jednoduché vodítka by mě asi dovedly k tomu, že bych trošku jako zbystřila, jestli se nejedná o nějaký jako už klinicky jako depresivní stav, ale zjišťovala bych ještě dál, určitě bych zjišťovala dál. Jo. My už jsme zmínili taky to, že je s tím spojená nějaká existenciální, možná jako identitní krize. Že žena nějak možná nevidí ten výhled, přestává mít možnost být tou matkou a možná může začít hledat, kdo teda je. Jsou na tohleto nějaké jako postupy, nějaké cesty, které jí s tím můžou pomoct?
No, když je dobře fungující rodina, tak tam žena se vlastně jako přerodí z pečující matky do matky, která je víc jako vlastně parťačka s těmi dospělými dětmi. A možná i ty děti můžou pomoct v tom, že ona může vidět tu svou důležitost a místo v jejich životě. I když si najdou partnery, mají svoje děti, takže tam je vlastně ta důležitost toho mít to spojení s těmi svými kořeny. A vlastně nějaká třeba i životní moudrost, že může být prospěšná těm dalším generacím. Možná i nějaký nadelet, nebo trpělivost, nebo zkušenosti, nebo pokora. Jinak vlastně řada žen se tady v tom období docela přirozeně upírá a jako ponoří do své profese, že vlastně už nemusí tu profesi upozaďovat, aby stihla děti vyzvednout z kroužku a napsat s nimi úkoly, ale vlastně může se tomu věnovat naplno. Některé ženy udělají takový krok jako směrem, že změní profesi, začnou dělat něco, co si třeba vždycky přáli dělat. A když je dobře fungující partnerský vztah, tak může být opravdu příklon k nějakým jako partnerským aktivitám párovým, ať už, já nevím, společným návštěvám různých kulturních akcí, sportovním aktivitám, cestování. Protože dneska žijou vlastně lidi poměrně dlouho aktivní život v relativně dobrém zdraví. Čili vlastně ten život je jako by ten čas se jako natáhl toho, kdy už nemusíme pečovat o malé děti, ale ještě vlastně můžeme užívat, co nám život přináší. Čili vlastně možná to je nějaká potom jako nové pojmenování, nechci říct úplně přejmenování, ale jako nové pojmenování toho, co jsem. Jo, že jako z té role, kdy jako primárně jsem matka, kdy jako 35letá žena sebe sama vidí primárně asi jako maminku, partnerku, psycholožku nebo právničku, nebo zaměstnání tam určitě má nějakou důležitou dceru, dospělou dceru svých rodičů, možná kamarádku, jako takové ty životní role, tak vlastně v období perimenopauzy, menopauzy my to trošičku přejmenováváme a je to důležitý a je to jako často v terapii se tím zabýváme velmi intenzivně. Zároveň vy říkáte, že se může věnovat aktivněji tomu svému povolání, ale taky ubývá těch sil. Není tohle takový paradox, že najednou ten čas mám a můžu teda víc do toho začít šlapat, ale nemám tu energii. No, my s tou energií umíme mnohem líp hospodařit s přibývajícím věkem. Čili já ji mám sice míň, ale umím s ní mnohem lépe hospodařit a taky mám zkušenosti. Že vlastně člověk na začátku kariéry bez profesních zkušeností vlastně přirozeně stráví spoustu energie tím, že se učí nové věci, tím, že vlastně proniká do tajů své profese, kdežto člověk, který už jako má za sebou, dejme tomu 20 let kariéry, tak má spoustu těch procesů zautomatizovaných, což je dobře. A v momentě, když jako mám práci, která je spíš duševní než fyzická, když nepracuji v kamenolomu, tak je to spíš výhoda. Já jsem to vždycky viděla jako u svých kolegů, psychologů, psychoterapeutů, kteří jsou schopní vlastně pracovat do relativně velmi vysokého věku. Do momentu, dokud jim funguje hlava a dokážou sedět na židli a dokážou mluvit, tak vlastně mohou pracovat a mohou být klientům velmi, velmi prospěšní. Což je vlastně krásný. My už jsme taky trošku zmínili to partnerství a tu sexualitu. A jak často se s tím setkáváte v rámci párové terapie, s tímhletím tématem té perimenopauzy, menopauzy, jak to ty páry dokážou zvládnout, jak tomuhletomu tématu mají blízko třeba muži?
Setkávám se s tím stále častěji, protože za posledních, dejme tomu pár desítek let, se docela hodně změnilo rozložení klientů poradny v tom smyslu, že jsou muži mnohem víc nastavení si říct o pomoc. A když mluvím se svými kolegy staršími, kteří začínali v manželských poradnách, tak měli složení, dejme tomu 80% žen na 20% mužů. A já bych řekla, že v dnešní době já mám třeba 40% mužů, 40% mužů a 60% žen. Což jako terapeutek. Myslím teď klientů, já teď mluvím o klientech. Jako ti, co přicházejí do poradny si říct vlastně o pomoc nebo potřebují terapii, potřebují nějakou míru jako a vlastně odborné pomoci. A čili tím chci říct, že v poradně se nezabýváme jenom menopauzou, ale zabýváme se i andropauzou, která na rozdíl od menopauzy je stále velikou neznámou ve společnosti. Mluví se o ní výrazně méně než o menopauze. Je to něco, co je pořád jako do nějaké míry tabuizované. A tím, že já jsem teď chtěla říct, že nemá tak jako explicitní fyzické projevy jako menopauza, ale ona vlastně má. Ona má své specifické tělesné projevy, ta andropauza. Čili my tam vlastně často páry zažívají, když jsou tak nějak podobně věkově partneři, tak vlastně zažívají simultánně menopauzu i andropauzu, což pro každého z toho páru znamená něco jiného. V něčem to může být výhoda, v něčem to může být výhoda, že máme pro sebe navzájem pochopení, že se potýkáme s nějakou transformací, ale na druhou stranu to může být někdy i nevýhoda tím, když když pro mě tady tohle období znamená, že mi ujíždí vlak a já něco potřebuji strašně rychle dohnat a dělám to přes mrtvoly a na úkor všech ostatních. Takže s tím docela často pracujeme, ale myslím si, že to je ještě jako velké pole, kterým se psychologové i lékaři budou jako zabývat. Není to, co vy popisujete, spíš krize středního věku? No ale to jde ruku v ruce. To je vlastně, oni někdy to bývají jako synonyma, nejsou to úplně synonyma, ale vlastně prožívání menopauzy, andropauzy a krize středního věku se tak nějak časově vlastně shoduje. A možná to, čemu jsme dřív říkali krize středního věku, tak tomu teď říkáme trošičku jinak. My se v rámci té menopauzy a perimenopauzy věnujeme i tomu, že vlastně žena ztrácí tu schopnost mít ty děti, že ta role třeba z té matky se mění. Prožívají jinak tohleto období ženy, které jsou bezdětné, ať už z jakéhokoliv důvodu? Někdy tomu tak je. A někdy ženy, které neměly děti, ať už teda z vlastního rozhodnutí, nebo že to z nějakého důvodu jako nešlo, nebylo možné, tak v období perimenopauzy, menopauzy zažívají někdy takové jako blues, takové vlastně ten, jakoby znovu prožívají pocit ztráty a ona vlastně se to pojí ruku v ruce i s tím, že vlastně jsme tam ti další na řadě, že je to v období, kdy někdy generace rodičů už jako definitivně odchází a vlastně já si uvědomím, že já jsem ta další na řadě. A pro bezdětnou ženu to může znamenat, že vlastně se intenzivně zabývá tím, co se stane, až budu potřebovat nějakou pomoc. Protože vlastně je to zakotvené tak, že tak nějak čekáme, ne vždycky se to děje, ale tak nějak to očekáváme, že vlastně primárně kdo nám bude poskytovat pomoc, až budeme staří a
nebudeme mít tolik sil, jsou naši potomci. Nebo nám pomohou nějakou pomoc jako zprostředkovaně zařídit. A vlastně tohle u lidí, kteří nemají děti, není možné, čili se tím zabývají a někdy je to znovu jakoby uvrhne, zvlášť teda v případech, kdy to nebyla úplně jako volba té ženy a například procházela mnoho cykly umělého oplodnění, ale bez výsledku toho, že by byla těhotná a porodila dítě, tak vlastně jí to někdy znovu vrhne do toho, že prožívá, jako by se znovu vrátila a prožívá ty obtížné stavy, které tehdy prožívala. Ale už vlastně tam je ještě navíc jakoby další zátěž toho, že vidí, že ten její život je konečný a že ona bude se muset snažit třeba potom si zařídit tu pomoc jinak, což není neřešitelné, což jako absolutně není něco, co by jí odsuzovalo k tomu jako prožít život špatně, to vůbec ne. Ale spíš se jako tím tak nějak zabývá. Do nějaké míry to může být její výhoda. Protože my to sice očekáváme, že se o nás děti postarají, ale ne vždycky to tak je. Čili ono je vlastně moc fajn mít nějaký plán B, který mohou pak použít. Kdybyste měla říct úplně jednu věc na závěr, kterou by si žena ve 40 nebo v 50 měla dovolit, co by to bylo? Začít vnímat sama sebe, a být na sebe laskavá, umět poslouchat svoje potřeby a umět ty potřeby pojmenovat a odkomunikovat a dělat všechno pro to, aby byly naplněny. Děkuju, to je moc hezký závěr. Přála bych to všem ženám. Děkuju, já taky. Děkuju za rozhovor, děkuju, že jste přišla do našeho podcastu. Bylo mi potěšení.